Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska budu dělat jedno video o znameních. Ukážu vám psy, make-up, oblečení, cestování a tak dále, každého znamení. A my můžeme začít. A dneska budu pozdravovat Sárinku. Ahoj Sárinko! Ona si koupila můj lanyard a náramek. Jestli chcete taky pozdravit, tak si vyhejte mý merči, dejte to na Instagram, napište tam hashtag flamingoteam, link máte dole v popisku a taky si radši vy vyhojte v tom merči a napište vaše jméno v popisku, aby jsem vás mohla pozdravit. Začneme s outfitama. Všechno jsou letní každodenní outfity. Banana akorát se mi moc nelíbí, já nemám takový tričko. Štír mám moc hezký. Blíženci taky, bík, elef, to jsou moje nejoblíbenější. Já mám přesně ten samý outfit, až na ty boty, ale zase nelíbí se mi tolik, já bych tomu dala asi jako 6/10 a teď si jdu vzít na sebe outfit vach. Tada! Tričko, to je mojí mamky, ona je taky váha, ale je mi to úplně fajn. A to jsou ty kretěsy, jsou od Hollisteru a myslím si, že jsou hodně podobný. Nevím, jestli jsou přesně ty samý, ale je to stejná barva. Boty mám podobný. Jsou Vans, jsou old school, ale nemám úplně černý. Mají nějaký detaily na tom tady a jsou taky červený. Není to přesně to samý, ale to nevadí. Já mám růžový, obyčejný old school a potom mám černý, který nemá tu čáru, jsou jenom obyčejný. A hodí se to tady k tomu outfitu, tady ty boty. A jdeme se podívat na další. Druhý jsou mikiny od značky Victoria's Secret Pink. Mně se hodně líbí ta značka. Mně se líbí hodně ta mikina váhy. Ona, ta barva je moc hezká, je moje nejoblíbenější barva a taky ty třpitky na tom jsou hodně hezký. Berana se mi líbí, jak je to ombre. Elva se mi líbí, jak je to strašně obyčejný. Ryby mají hezkou mikinu a já mám podobnou. Je to přesně ten samý design, akorát nemá to žádnou modrou. Takhle to vypadá. A moje mamka má podobnou s těma váhama, akorát má to šedivou a je to na rozpínání. Je to přesně ten samý nápis s třpitkama. Jdeme se podívat na další. Jsou to vlasy. Myslím si, že to je spíš o barvě. Líbí se mi všechny ty barvy. Toho bíka se mi nelíbí, jak je to tak bílý, jako... No nevím, je to trošku divný. Já vím, že to je moda, ale mi se moc nelíbí. Beran má hezký ombré vlasy, ryby mají asi moje nejoblíbenější. Rak má nádherný kudrliny. Taky ty, co by toho vás se mi líbí. Kozoroch má nádhernou barvu, já bych se v životě nenechala obarvit vlasy, hlavně ne na tady tu barvu, protože by mě to vůbec nesušilo. Ale váhy mají úplně tu samou barvu jako já a je to ještě rovný. Blíženci mají podobnou, ale není to tak rovný. Sociální sítě. Já mám všechny, kromě Vine. A to T, jako má kozoroh. Nevím, jestli to je Tinder. A Tinder nemám. Musical.ly jsem měla, ale tak je to TikTok. Jinak všechno ostatní mám. Moje nejoblíbenější jsou Pinterest, Instagram, Netflix a YouTube. YouTube mám 3 kanály, na Netflix se koukám asi každý den na jeden seriál, se jmenuje Gossip Girl. Klidně mě napište na Instagramu, kdybyste chtěli nějaký videa s tamským tématem. Instagram, dávám storíčka a fotky skoro každý den, storíčka každý den, fotky skoro každý den. A na Pinterestu se na to koukám půl hodiny denně, se koukám na pokoje, jídlo, outfity, inspirace. Nejvíc času asi strávím na Netflixu, protože se koukám asi na 4 nebo 5 dílů Gossip Girl každý den a každý má 40 minut, takže je to hodně dlouho. Psi mám strašně moc ráda, je to úplně jedno, jaká je ta rasa. Tady jsou různý.
Asi moje nejoblíbenější od všech je pug, akorát mají dýchací problémy. Tak já bych ho chtěla strašně ráda, akorát není to úplně nejlepší. Ale ráda bych se měla pudlíka anebo husky. Kdyby jsem nebydla v Řecku, tak by jsem měla husky samozřejmě, protože je tu hrozný horko. A pudlíci jsou strašně roztomilí. Korgi mám hodně ráda, beagle, dalmatian, všechny tady teda se mám ráda. Border collie jsou strašně chytrý, proto se mi moc líbí. Ale Shiba Inu jsem v životě neslyšela, jako nevím. Třeba si něco o ní přečtu, o té rase, ale já nevím, není to moje nejoblíbenější, protože o tom nic nevím. Oční stíny. Všechny jsou růžový. Nějaký jsou víc obyčejný, nějaký nejsou vůbec obyčejný. Mně se váhy oční stín vůbec nelíbí, protože je to obyčejný. Není tam jako tolik těch barev, není to nějak ombre, nebo já nevím. A taky není to každodenní make-up, spíš kdyby si šla někam hezky na večeři, nebo na svatbu a tak dále. A takhle by jsem se nenalíčila, já, kdyby jsem byla starší samozřejmě. Pany má úplně nádherný make-up. Ten eyeliner, jak je třpitící a růžový, to jsem v životě neviděla, proto jsem to strašně moc líbí. Taky se mi líbí lev, jak to má ombre, taky beak má ombre. Outfity na večeři, všechny jsou moc hezký. Ryby zrovna... Takhle bych se neoblíkla na večeři. Váhy taky... Nemám nic podobného. Takhle bych se oblíkla. Kilko bílý mám. Ale sukni takovou nic podobného nemám. Mám jedny kratěsy, které mají takový materiál, ale jsou černý a růžový. Nejsou vůbec podobný. Beran má hezký outfit. Ale takhle bych se neoblíkla asi na večeři. Blíženci mají moc hezký outfit, když mi mamka vybírala outfity na týden v tom videu, tak mě vybrala jeden podobný outfit a hodně se mi líbil. Radci mají moc hezký outfit a taky pana. A hodně se mi líbí i ten kozoroh, ta sukně. Vlastně můj nejoblíbenější je lev. Ty šaty jsou nádherný, ty žlutý. Já jsem si málem koupila jedny podobný. Byly vlastně úplně to samý, ale pastelový, to bylo v Dubaji. Šaty, váhy šaty se mi moc nelíbí, já nevím, ty kytky je nějak tam nalepený, já nevím, je trošku, není to můj styl. Kdyby jsem třeba šla na maturitní večírek, tak by jsem si tady ty šaty nevzala, já bych si vzala spíš štíra nebo střelec, co má blíženci, takovej styl se mi víc líbí, ale pana má asi nejhezčí. Já bych nechtěla být jako Barbína na tom večírku. A kdyby jsem šla na nějakou luxusní večeři, tak by jsem si vzala raka, outfit, anebo píka. A taky kozoroh má moc hezky. Lev má moc hezký styl, ale ta barva není úplně můj styl. Boty. Ok. Váhy. Takový podobný boty má moje mamka, akorát je to značka Puma. Má to stejnou barvu. To je to jediný podobný. Lev má moc hezký boty. Bodnář má moje nejoblíbenější. Beak má hezký ty Vans, já mám ráda Vans. A blíženci mají úplně stejný boty, jak mám já. Já mám jedny obyčejný černý Nike-ový. To mají blíženci. Akorát Berana a Pana. Ty dvě boty se mi moc nelíbí, v životě by jsem si je na sebe nevzala. Jsou divný, jako ty srdíčka, nevím. A ta barva je divná. Pana. Já se koukám na rty teď. Já jsem viděla ty moje. A jsou... Takový modrý, strašně divný. To by jsem si v životě nevzala. Jako, takhle by jsem ven v životě nešla. Je to strašně divný.
jako, já jsem v životě neviděla nikoho, aby měl takový ty, třeba James Charles, jestli má nějaký look, třeba jak dělal s těma motýlama, myslím si, že měl modrý ty, ale takhle nemyslím si, že chodí ven. To je takový víc umělecký, jestli chcete udělat umělecký make-up look, tak to by jsem si vzala, ale já to neumím, jako nikdo, je to hezký. Ale ven, ne. Raka se mi moc líbí, třeba červený šaty a červený rty, to by bylo moc hezký. Rtěnka na každodenní nošení se mi líbí lva. Brýle. Já mám přesně ty samé, jako mají váhy, já vám je ukážu. Tady ty jsou ombre. Ono to je značka Ray-Ban. Tady ty jsem koupila na Amazonu asi za $5. To Ray-Ban není. Jsou moc špinavé. Ježiš, Sofie to nevyčistila. Akorát ty brýle jsou divný, protože tady je všechno růžový normálně. Když se podívám dolů, je všechno modrý. Střelec má hezký brýle. Lev, beran a kozoroch. To jsou asi moje nejoblíbenější. Já mám podobný kozroha, ty jsem koupila v Praze a oni jsou takový jako ty, to bylo strašná móda, takový ty kočičí, já nevím. A raka jsem měla, když mě bylo 5 let, ty by jsem si vzala tak akorát na fotku, to je všechno, moc se mi nelíbí, ale blíženci mají moc hezký na fotku. Vodnář, ty jsou prostě divný. Delší šaty, ty jsou taky sváteční, mně se líbí hodně váhy, jako takový ty třpitící, úplně jako princeznovský jsou. Lev má moc hezký, štír, střelec a blíženci mají hezký, blíženci třeba s červenou rtěnkou, jako ty by byly hezký na Anna Schultz, já si jim úplně představuju tady v těch šatech. A rak má taky hezký. Ale třeba ty ryby, mně se to zdá takový šaty na pláž, já nevím. A taky pana mají divný tvar. Je to moc hezký, jak je to ombre, ta barva se mi líbí. A koupila by jsem to v jinakším střihu. Poslední je cestování. Já jsem byla v Londýně a v New Yorku. To je všechno, jo. Tam ještě je Itálie, Indie, Egypt, Paříž, Brazílie a Irsko. Moje nejoblíbenější ze všech asi je New York. Tam jsem byla a je to strašně hezký. Strašně ráda bych se chtěla do Paříže. Je to, já nevím, tak tam to Chanel, jak je, jako všechno to luxusní a ty kavárničky, Eiffelovka, Euro Disney, to by bylo úplně nádherný tam jet, třeba na léto nebo na jarní prázdniny. Do Egypta taky by jsem chtěla ráda a do Brazílie. Váhy mají Paříž, tam by jsem určitě chtěla a tam jsem nebyla, tak asi to je moje nejoblíbenější. Pak by jsem chtěla do Itálie kvůli jídlu. V Itálii mají ty špagety a ty pici a to jídlo mám strašně ráda a ty italský saláty, vždycky, když chodíme do italský restaurace, strašně ráda to dávám. A tam být, potom jít to gelato a tak dále. A taky ty muzea tam jsou moc hezký. A v dějepisu jsme se učili o starém Římu a já bych chtěla vidět ty památky naživo. To je všechno. A myslím si, že mám styl jako moje zemení, co je váha. Já bych chtěla do té Paříže, ten outfit mám, ty brýle. Taky se mi moc líbí styl va a blíženců. Doufám, že se vám líbilo tady to video. Nezapomeňte mi zanechat like, taky mi udělat odběr a taky bude část druhá. Tam budou různý věci, nejenom outfity zase, ale styl a... Ciao, do příštího videa.